Český europoslanec, spisovatel a válečný novinář Jaromír Štětina navštívil Aš. Přijal pozvání do kulturního centra Laritma, kde se v pátek 3. listopadu 2017 setkal se studenty Ašského gymnázia i se zájemci z řad veřejnosti. Hlavním tématem besedy byla ruská propaganda, která se dle Štětiny snaží ovlivnit veřejné mínění v Evropě a destabilizovat Evropskou unii. Byl promítnut i film Odvrácená strana světa, který natočil Štětina během války v Čečensku. Pane Štětino, co bylo hlavním tématem vaší besedy? To, co dělám v Evropském parlamentu, to znamená východní politika týkající se Ukrajiny, Ruska a zemí bývalého Sovětského svazu. Je nám situace na Ukrajině třeba blíž, než si myslíme, než jsme si ochotni připustit? Ukrajinci statečně bojujou. Já tam často jezdím na Donbas, tam, kde probíhají ty válečné operace. Oni brání svoji zemi. Oni vlastně brání i nás, poněvadž oni se postavili statečně tomu ty imperiální politice Kremlu a Vladimíra Vladimiroviče a klobouk dolů. Může být Rusko bezpečnostní hrozbou pro Evropskou unii a v jakém slova smyslu? Rusko je bezpečnostní hrozbou pro Evropskou unii, poněvadž my jsme, i když to zní zvláštně a cize, my jsme ve válce s Ruskou federací. Hybridní válce. Hybridní válka to je válka, kde se bojuje jinými prostředky, než jsou kanóny nebo tanky. A do hybridní války jako zbraň patří i informace a dezinformace. A tou dezinformační válkou, tou lží, sofistikovanou a profesionálně prováděnou, se snaží Evropskou unii Ruská federace rozložit. Takže my se musíme bránit tomu útoku, poněvadž naše budoucnost je v Evropské unii a to se samozřejmě Kremlu nelíbí. Proč se mu to nelíbí? Co je cílem Ruské federace? Rusko má, ať už to je podoba tradičního Ruska, nebo ať to byl Sovětský svaz, takovou zvláštní vlastnost, že dokáže zaplnit každé mocenské vákuum, které kdekoliv nastane. Když odněkud jde nějaká armáda, tak se snaží tu armádu, která odešla, nahradit svojí armádou. Když odejdou politické struktury, tak se snaží je nahradit svými politickými strukturami, svými kolaboranty. U nás je taky mezi politiky celá řada kolaborantů s Ruskou federací. Takže to nebezpečí hlavní je v tom, že se může podařit, že nás Rusko vyštve z Evropské unie. A já nechci být někde na pokraji Evropské unie, protože my jsme Evropská unie a Evropská unie je garantem míru. Kdyby se Evropská unie rozpadla, tak se odevřou všechny staré rány, které v Evropě máme. A budou i válečné konflikty, ty vznikají velice snadno. Nabízí se otázka, nemají jiné mocnosti také jako zbraň hybridní válku a dezinformační kampaň? Všechny mocnosti a všechny velmoci používají jako zbraň informační válku. To je zcela přirozené a zejména s rozvojem všech tajných služeb světa se ten proces profesionalizuje. Rozdíl je ovšem v tom, že jsou mocnosti, jako jsou Spojené státy a naši spojenci v NATO, kteří jsou zeměmi s vyspělou a dokonalou demokracií, zatímco Rusko je stát, kde je autokratická vláda a směřující k diktátorství. To je veliký rozdíl. Takže bych si nedovolil srovnávat prohřešky Ruska s prohřešky některých našich spojenců.